Награвано. Я на якому буду тут. Але от зі сінточі було. Зі того. Зі своїм малючим. Když jsou mi chybí státky, tak se jakoby v Albertu. No, půjde, už půjde. Musíme udělat jednou fakt velký. Ne, že se učili. Ale že bylo to... Ty tyčinky jsou taky retardované. Ne, jsem koupil dvakrát tyčinky a pokaždý jsem je rozsypal. Hejme. Dobře zaměřený ta kamera? Němej. No. Špatný dotek. Dotek Rejča z prvního hra. Já mám to hodně. Mně se líbí na Krejčovi, že on se nebojí mezi tři plyně. A taky, že jo, kdy mu to vyjde? Dej to už. Super, Krejče. Nazdar. Nazdar. To nám osvědčíš, ale. To je rád. Ty vole! Počká, že Šíma neběžel dřív. Nech jsem to hrát po zemi, tohle mohl dát na přední, podle mě. Tomášo, když tak nejlepší. Jako našel mi v tomhle fakt spolu, jako, že ví, že on je fakt se vrátí. Dobře ve si. Dlouhá, málo razantní. Kurva vysoký jakoby ten typ, ne? 2 metry. Ty největší nebožka. Ale najdi, není to tady největší nebožka. Ale ještě má 1,86 m, to je docela velká výška na 15-letýho kluka. Má 1,90 m už. No to je... Tam se zdraví. Ta čtyřka je rychlá. To spíš už v Praze, protože tam jednou, tak se nevím, na vesnici se vypraví. No, protože v Praze je milion, je skoro už 2 miliony lidí. Zdravilo, takže jo. Tak to by se spasilo. Tak jasný, ale jako, když jde takové pořiště a někdo tě pozdraví, tak bys mohl pozdravit. Ty vole, dobře! To odehrál nebo? Tak ale, jako než on se to připraví právě, tak už tam někdo je prostě. No zase dlouho. Pozdě. On tam chtěl udržet. Jako je to docela pěkný zápas. Tlačíme. Ty vole, Diego. Ty kuko, proč? Byl pomalej ten míč. To ani ne, on se já vím, on chtěl přeběhnout, ale jak ten balon jel prostě, tak co do. To je nějaký hornový. Je, to je jako tráva, když je vysoká, musíš to dávat větší silou. Ty jsi škoda ten. Great. Hrajem to, co jsme si řekli. Hrajem to, co jsme si řekli. Jsem být agresivní nahoře. I když je presujem málo, tak by to chtělo pořád větší intenzitu. Se myslím. Tak to chceš vždycky větší intenzitu. Malé zápasy to být. Ale prostě tady, vidíš, prostě nikdo nejde, fakt nikdo nejde, aspoň klusaj, ale prostě nejde. Skvěle. Jako super, ty přihrávky našímu. Mohl ještě jít? Dobro.
Na přední, pojď na přední někdo. Dobrá. Šalu nepřejde, vole. Ty vole, to není špatný zápas vůbec. No ní, no, hrajeme se dobře. Pošli ho. Ne. To zase... On byl asi v offsideu, podle mě. Mohl běžet pořád. Jeho poslat. Skvělej balon. Dobrý balon. Ale on, kdyby to všem přihrál na toho sebe, tak podle mě byl sebe v offsideu. Taky si byl kaša. Teď byl sebe. Kde máme? Držíme balón, což je fajn. Ty krásný centrová škoda. Ono se moc nestává, že by ho někdo prošel. To je takové jako méně důležitý šala, ale víc technický. Mi přijde k a ten golman strašně mluví na rozdíl od našeho. On je všude jako nějaký úřovnej trenér. Tenhle golman je fakt jako úřovnej, ale to je dobře zase. Jako jo, no. Hlavně když se týmu nedaří, co chce, jako držím jim balon. A tohle poslední. Nebo zabranou, ať stojí a mluví. No. Ne. S tím megafonem na té vole. Hele, jak je to vůbec teďka s tím baštným? Přesou tu. Už? Já myslím, že jo. On říkal... Tady už se jako moc neposlou. Už jako dostala ty góly. Ale ve Spartě to bude zase jiný, že on spíš musí šofovat ty obraně, než aby pořád chytal, protože Spartě obrana není úplně k hovnu. Jako tam nebude sám, kdo ho bude muset mluvit tady. Ty vole, Gareth Bale. Jde má tam běhat Krejča? Nahoře? Oni se střídají. To je logický. Já vůbec nevím, co se děje, tak mi hlavou. Já trochu se bojím. Kdyby si věděl, co se děje v Danielový hlavě, ty vole. To bude vymlet. Ne. Šmrda nehraje? Ne, on je na střežce. Jo, tak Šmrda by mohl, když tak hrát nejhorší. On tak nemohl být v první jedenáctce. Jsem ho neviděl. Slyšel jsem říště. Jde k nám. Nejde. To je to není pičovina. Hotovo. Jde mu pí než okno, ty jo. Yes, mluví víc lidí teď. Ty vole, je to, to je koko. To byl čitelný. Sebe je taky rychlej. Jako jo, no. Budu nic. Ono pak zavárou, nebo? Jo, místo zápasu trojek. Co budu dělat ostatní místo zápasu trojek? Ty budou odpočívat, vole. Na zdar skolky, vole. Ještě ten předběh jednou taky větry. A větry je to výbušný hra. Zavři ho. Ty no, to je škoda. Jo, ber to.
Počímo, dej to tam. Ty vole. Ty vole, tam.